start, 200, levá 1, hodně štěstí. 5, 4, 3, 2, 1, je 200. Odboč, levá 1, utáhne a pravá 5, 30. Pravá 3, přes horizont, nejdeš, 40, levá 6, stop. Levá mírná, zpomal, dlouhý horizont. A pravá 3, nejdeš a levá 3, utáhne, 70. Horizont, 190. Zpomal. Pravá 3. Halblang macht zu. Nejdeš, 120. Levá 2, poloviční, utáhne, 150. Pozdě, pravá 5, krátká, přes horizont, váže, levá 4, utáhne, 70, pravá 5, přes horizont, otevírá, hodně dlouhá, 80, pozdě, levá 6, přes horizont, 120, pravá mírná, krátká, 150, dlouhý horizont, 80, bacha, malý skok, 70, horizont, 50, krátká, pravá 5, levá 5, přes horizont, 70, horizont, 50, pravá 6, hodně dlouhá. Váže, horizont, 170. Naslepo, pravá 4, utáhne, 230. Bacha, levá 4, utáhne, přes horizont, 120. Pravá 6, zpomal, 70, levá 1, klády na výšku. 170. Levá 6, 50, pravá 5, otevírá, přes horizont, 60, levá 6, 50, levá 5, 80, horizont, 70, levá 4, váže, horizont, 100, pravá 5, dlouhá, neřeš, utáhne, 4, přes horizont, 190, pravá 6, 140, zpomal, pravá 4, krátká, 80, bacha, malý horizont, 90, levá, ostrá, 30, odboč, pravá 1, 350, odboč, levá, ostrá, naslepo a horizont, váže, pravá 1, utáhne, 60, pravá 2, krátká a levá 2, zpomal, 40, odboč, vracák levý, krátká, váže, pravá 5, 60, dlouhý horizont. A pravá mírná, 120, zpomal, pravá 2, utáhne, váže, levá 1, drž se uvnitř, stop. Pravá 1, utáhne a levá 4, 90. Levá 3, krátká, 40, levá 6, neřeš a pravá, ostrá, 80. Levá, ostrá, 40, levá 6. Váže, pravá 4, utáhne, 50, horizont, váže, opatrně, pravá 4, přes horizont, 50, pozdě, vracák levý, otevře, 40, pozdě, vracák pravý, otevře, utáhne, 120, vracák levý, váže, horizont, 120, z kopce, pozdě, vracák pravý, otevře. A levá 4, dlouhá, váže, velký horizont, 130, levá 6, skrz, čolík, 80, skok, zpomal, 90, levá 3, neřeš a pozdě, pravá 4, poloviční, 40, drž se vlevo, přes horizont, zpomal, 50, odboč, pravá 1, ostrá, 350, pravá 6, utáhne, 50, drž se vlevo, přes horizont, 90, pravá 4, krátká, neřeš, váže, levá 5, utáhne, 70, levá 6, přes horizont, 160, pravá 5, přes horizont, poloviční, 80,
naslepo, levá 3, poloviční a levá 6, 40, zpomal, pravá 5, 30, odboč, levá 1, utáhne a pravá 3, hodně dlouhá, 40, levá 5, krátká a horizont 90, pravá mírná, čistě 110, pravá mírná, přes horizont 80, drž se vlevo, přes horizont 50, zpomal, levá mírná, přes horizont 40, odboč, pravá 3, neřeš 90, pravá 3, krátká, troch přijetý a pozdě, levá 4, hodně dlouhá, přes horizont 50, pravá 6, přes skok 400, přes velké hrboly. Levá 5, utáhne a pravá 3, přes horizont, otevírá 40, levá mírná, přes horizont a pravá mírná, dlouhá a levá mírná, 60, skok, zpomal, 90, levá 4, hodně dlouhá, otevírá, potom utáhne, skrz, křižovatka, váže, velký horizont, 50, pravá 4, krátká, zpomal, 120, odboč, levá 2, hodně dlouhá, otevírá, 4, dlouhá, 40, levá 6, zpomal, 60, odboč, vracák pravý, otevře, stop, pravá mírná, přes horizont, 90, pravá 4, poloviční, utáhne a levá 5, neřeš, váže, pravá 4, přes horizont, váže, levá 4 a pravá 4, váže, levá 4, 50, most, váže, levá mírná, váže, pravá mírná, dlouhá, rozšiřuje a levá 5, přes horizont, stop, levá 5, zpomal, 120, odboč, pravá, ostrá, zúží, váže, pravá 2, krátká, 50, pravá 3, krátká a levá 1, poloviční, 30, levá, ostrá, 70, pravá 5, levá 5, opatrně, levá, ostrá, váže, horizont, 50, levá 3, drž se uvnitř, 60, odboč, vracák pravý, rozšiřuje, 220, levá 6, přes horizont, 270, zpomal, pravá 2, poloviční, otevírá, 200, levá 6, přes horizont, neřeš, 190, levá mírná, bacha, stop, odboč, levá 5, krátká, přes horizont, váže, pravá 6, most a pravá 4, váže, drž se vlevo, přes horizont, 70, pravá mírná, 250, levá 6, krátká, zpomal, váže, horizont, opatrně, levá 4, 60, levá 6, 50, pravá 3, přes most, 180, odboč, pravá 1, utáhne a pravá 4, přes most, utáhne 2, 150, levá 3, 70, pravá 6, hodně dlouhá, na křižovatku, váže, horizont a kope, stop, levá mírná, přes horizont, 200, teď si dej hodně bacha, pravá 6, přes horizont a levá, ostrá, dlouhá, 90, pravá mírná, přes horizont, 70, horizont, 50, malý skok, 70, levá 3, dlouhá, otevírá, 6, dlouhá, zpomal, 40, pravá, ostrá, utáhne, neřeš, 40, drž se vpravo, kope, 30, levá 3, poloviční, váže, horizont, 90, pravá 3, krátká, 40, levá 4, utáhne, váže, pravá mírná a levá 6, přeskok, dlouhá, utáhne, 4 a pravá, ostrá, utahuje, neřeš, váže, levá 3, otevírá, 70, dlouhý horizont a levá mírná, zpomal, 30, pravá 1, utahuje dlouze, 50, levá, ostrá, dlouhá, levá 6,
stop. Kope 70, horizont a pravá 4, krátká, stop, pravá mírná, 60, levá 5, krátká, 120, levá 3, krátká, 50, horizont a pravá mírná, poloviční, utáhne, váže, levá 6, přes horizont, zpomal, 80, pozdě, pravá, ostrá, poloviční, 80, levá, ostrá, 90, pravá mírná, poloviční, zpomal, 50, levá 1, otevírá a pravá mírná, hodně dlouhá, utáhne 6, váže, levá 6, zpomal, 50, levá 1, utáhne a pravá, ostrá, 80, dlouhý horizont a pravá 3, 90, kope 60, levá 4, přes horizont, 50, levá 6, utáhne 5, přes horizont, 140, brzda, pravá 4, skrz, Jolík, 70, pravá 6, přes malý skok, 60, pravá 4, krátká, přes horizont, váže, pravá 6, hodně dlouhá, zpomal, 50, naslepo, levá, ostrá, 30, vracák pravý, otevře, 50, pravá mírná, zpomal, 70, levá 6, váže, pravá 4, krátká a levá 3, hodně dlouhá, utáhne, 80, levá 5, zpomal, 60, vracák levý, 40, pravá 6, 60, vracák pravý, 50, levá 5 a levá mírná, pravá mírná, 70, pravá 2, krátká, 90, pravá 3, krátká, 120, levá 2, hodně dlouhá, utáhne a pravá mírná, 100, pozdě, levá 4, poloviční, 80, pravá mírná, zpomal, 100, odboč, pravá, ostrá, neřeš, 70, levá 5, krátká, přes horizont a pravá 6, 170, kope, zpomal, 90, pozdě, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, poloviční, 80, levá 3, utáhne 2, dlouhá, váže, horizont, váže, pravá 3, utáhne, 60, pravá 5, utáhne, 4, hodně dlouhá, váže, horizont, váže, levá 4, hodně dlouhá, utáhne, 110, levá 2, poloviční, skrz, křižovatka, 40, pozdě, pravá 4, neřeš, 30, dlouhý horizont, váže, pravá mírná, 90, bacha, levá 4, dlouhá, otevírá, 100, horizont, váže, levá 5, 40, brzda, drž se vpravo, přes horizont a pozdě, levá 3, utahuje dlouze. A pravá 4, utáhne 2, poloviční, 30, bacha, levá 5, utáhne 1, 70, odboč, vracák pravý, otevře, 70, levá 4, krátká, 40, levá mírná, pravá mírná a levá 4 a pravá 4, drž se uvnitř, váže, levá, ostrá, utáhne za křižovatkou a pravá 4, dlouhá, 30, pravá 5, 120, levá 4, dlouhá, utáhne 3, otevírá, 80, horizont, 40, bacha, levá 4, skrz, křižovatka, váže, drž se vlevo, přes horizont, 100, pravá 3, otevírá, skrz, tunel a pozdě, pravá 4, 40, levá 6, zpomal, 80, odboč, pravá, ostrá, neřeš, 40, levá 3, utáhne, přes horizont, 60, levá mírná, 150, zpomal, pravá 6, dlouhá, 60, odboč, pravá 1, krátká,
váže, levá mírná, váže, pravá 6, přes horizont, 140, odboč, levá 3, krátká, neřeš, 150, levá 2, drž se uvnitř a pravá 6, 60, levá 6, 260, bacha, pozdě, pravá 5, 150, levá 3, poloviční, 120, pravá 5, krátká, 220, zpomal, retardér zprava, 200, pravá mírná, 60, bacha, horizont, 100, odboč, pravá 1, okolo značky a levá 6, 280, levá 4, krátká, drž se uvnitř, 240, levá 3, poloviční, utáhne a pravá 2, 50, levá 3, do cíle, do časovky. Okay, that's a 16 minute, 15.8.